Tak dneska po dokončení Fokra jsem přesedla na něco malinko jiného. Těším se na to hodně. Krasavice. Je to Dornier 17. Neseme se teda stále na vlně německých strojů. Akorát tohle to bude poměrně rozměrově rozměrnější. Vybral jsem teda stanici od Airfixu, hlavně z důvodu, že na mě dělá jakoby docela dobrý dojem to provedení toho interiéru. Celkově samozřejmě i všeho možného detailu. Tak, slavnostní chvíle. Otevření krabice. Na to se těším vždycky nejvíc. Ona sice už není tak slavnostní, protože už jsem ji odebíral jednou, protože jsem si procházel barvy, co budu muset dořešit. Krásnej, taky další věc, co se mi docela jako líbí, co prostě jakoby působí naprosto originálně u Airfixu, tak jsou ty návody. Z krabice už toho víc nevykoukáme. Samozřejmě se v ní nachází klasicky i arch, kde jsou nějaký vodotisky. Standardně teda jako u mnoho jiných stavebnic tam jsou dvě varianty historického bojového nasazení tohohle toho stroje. To by bylo z té krabice fakt všechno, no a pustíme se do samotné stavby. Jako jsem od začátku říkal, u téhle stavebnice od Airfixu, nebo asi všeobecně u téhle těch stavebnic od Airfixu, mě velmi, velmi příjemně překvapilo, jak jsou provedený detaily interiéru. V podstatě to, co by člověk asi normálně scháněl někde v nějaký jako
nadstandardní sadě interiéru, tak tady tato stanice mě takhle jako velmi dostačovala. Byl jsem s tím hodně spokojený, hodně mi to bavilo s tím pracovat.
Tak, teďka jsem udělal tady poměrně zásadní krok, kdy vlastně jsem si zakryl kompletně tu světle modrou spodní stranu toho stroje lepenkama, tak abych si ji už nepostříkal nikde. Mezery, kde jsem jako lepenkou bych se nedostal, tak ty jsem vypatlával maskolem. A vlastně ty tvary těch výřezů a podobně, tak jsem dělal tak, že jsem si přenesl tuhle ty výkresy do počítače, dal jsem si je podle rozměru toho modelu do stejného měřítka, no a pak už vlastně zbývalo jen vyříznout si ty kousky v místech, kde jsem potřeboval aplikovat určitý třeba ty rádiusy a podobně. Teď vlastně bude následovat velmi podobná část, kdy vlastně se budu chystat stříkat tu hlavní vrchní barvu, tu zelenou. Opět jsem si přenesl ten obrázek a vystříhávám si teďka vlastně kousky, kterýma si zakryju ty místa, kde bude ta tmavě zelená, a vlastně zakryju si ty místa tak, aby jsem si zbytečně nepřestříkal ten efekt toho plátování. No a takhle vlastně je ten jakoby finální produkt toho překrytí těch částí, které potom budou stříkaný vlastně tmavě zelenou. Tak, takhle mám vlastně všechny ty obtisky aplikovaný. Znova jsem to stříknul potom tím lakem ve stejném poměru jako předtím. No a teďka teda přijde jedna z těch zase víc slavností chvílí, a to je vlastně kompletní odmaskování všech těch zakrytých částí motorů, podvozkových prostorů, oken samozřejmě.
takovým malým bonbonkem, co jsem si ještě z vlastní vůle přidal k modelu, tak je pravděpodobně nějaká anténa, kterou jsem našel na většině fotek tohoto toho stroje a rozhodl jsem si teda ji tam přidělat z vlastních zdrojů.